Dvakrát do roka pořádají josefovští sběrný den, kdy mohou lidé přivážet věci, které jim doma překáží, ztratili využití nebo se jich prostě chtějí zbavit. Do kontejneru přistaveného na výletišti pod Zeleným patří především objemný a nebezpečný odpad, který nemá co dělat v tom běžném tříděném. Druhou říjnovou sobotu lidé skutečně využili k úklidu a vozili v autech, na vlečkách traktorů i na kárkách možné i nemožné a kontejner zaplnili do posledního místečka. Koberce, duchny, prostě co zbylo po babičce, jakože je to všechno z dědictví. No. A budeme bourat dům a stavět nový, takže je potřeba to vyklidit. A když je tady ta možnost to vyvést v podstatě zadarmo, jo, protože v Josefově sběrný dvůr nefunguje jakože každý týden, tak jak v ostatních obcích, tak jsme to přivítali a prostě děláme všechno pro to, aby jsme co nejvíc toho vyklidili. A už je to všechno? Už nic nezbylo? Všechno to ještě dlouho nebude asi. A hodně je tam dřeva a jako takových věcí, ale bohužel už kontejner bude plný za chvilku, takže to už vyvážet nebudem. Josefovští ale netřídí pouze nadměrný a nebezpečný odpad, do kterého patří například nejrůznější chemikálie, postřiky a další nebezpečné látky. Aby vedení obce motivovalo děti i dospělé ke třídění i dalších druhů, vymyslelo pro ně soutěž ve sběru. Je to klasický sběrný den, který pořádáme dvakrát ročně. Je to sběr vlastně nebezpečného odpadu a objemného odpadu. A v souvislosti s tím také vlastně máme motivační soutěž pro děti, kdy prakticky každý 14 dní vlastně ty naše děti a mládež a samozřejmě i dospělí mají možnost této soutěži vozit tříděný odpad. Jsme přesvědčeni o tom, že vlastně to pomáhá tomu odpadovému hospodářství a životnímu prostředí, kdy se snažíme prakticky od těch mladých dětí vlastně v nich budovat a podněcovat tu zodpovědnost k třídění odpadu. Do sběrného dne se tradičně zapojili také obecní hasiči, kteří si vzali na starost odvoz kovů a elektroodpadu přímo z ulic. Za každoroční pomoc pro ně, ale i pro všechny, kteří se do sběru zapojují, vedení obce připravilo občerstvení v podobě selete na rožni, limonád, piva i něčeho ostřejšího. Co tady dneska pečete a děláte? Děláme tady pro hasičů prase na sběr nebezpečného odpadu. A děláte to pravidelně? Ne, teď jsme tady poprvní, ale pravidlem je tady, že tady v Josefově pečeme pro známých a tak celkově. A jak se daří? Už to bude hotové? No, když budete chtět, tak vám klidně nařežem. Že jsou v Josefově v separování odpadu skutečné špičky, dokazuje, že se obec s ani ne 500 obyvatel pravidelně umisťuje na předních příčkách hodnocení svozových firem, jak se ta, která obec zapojuje do třídění. V okrese zaujímá druhé místo, v celém kraji pak krásné 6. až 8. V Josefově sice fungují sběrné dny, i tak je ale místa pro svážení odpadů málo. Tamní radnice chce proto zbudovat takzvané sběrné místo za čistírnou odpadních vod. Plánujeme zbudování sběrného místa, ideálně by bylo zbudování sběrného dvoru, ale na to nemáme prostor, takže sběrného místa, kam by se ukládala stavební suť, no a pak by se převážela vlastně na velké sběrné dvory. To sběrné místo by mělo být za čistírnou odpadních vod. Samozřejmě pro nás by byl ideální sběrný dvůr, kdy prakticky by ti občané mohli vozit ať už nebezpečný odpad, anebo i ten objemný odpad na ten sběrný dvůr, ale bohužel na to nemáme takový prostor, kam bychom ten sběrný dvůr mohli umístit. A kam se vozí teď ten odpad? Máme samozřejmě zavedený systém odpadů, kdy vlastně klasický skáočko nebo směsný komunální odpad se vyváží v popelnicích. Máme sběrná místa na tříděný odpad, ale i vlastně na ten směsný komunální odpad a máme sběrný domeček, kam vlastně občané mohou zavážet tříděný odpad, což jsou vlastně plasty, papír a nápojové kartony. No a vlastně v rámci tohoto systému pořádáme tady tyto sběrné dny, takže vlastně ti lidé tady tento objemný odpad anebo nebezpečný odpad toho půl roku mají doma a potom v rámci těchto sběrných dnů to přivezou sem pod Zelené a svozová firma to potom odveze na skládku, s kterou máme smlouvu a tam se to vlastně rozstřídí a uloží. Sběrné místo by mělo lidem z Josefova sloužit nejspíš už do 2 let. Časovou představu samozřejmě máme, teď probíhá změna územního plánu číslo 3, kde vlastně to sběrné místo je zamalováno, takže ten územní plán by měl nabít účinnosti někdy začátkem příštího roku. No a poté můžeme vlastně zpracovat projektovou dokumentaci a to sběrné místo zbudovat. Takže myslím si, že v horizontu do 2 let bychom to chtěli zrealizovat.